Zdravím diváky, divačky, solárníky, baterkáře. Dneska tady budu mít takový nějaký obecný shrnutí ohledně baterií, ideálně na fotovoltaiku. Jo, poměrně dost lidí mi píše, vidím to i v diskuzích, že se tam o tom poměrně diskutuje. Pořád dost lidí neví, jaká ta technologie je jakoby nejlepší k té fotovoltaice. Já tady mám teď nějaký druhý baterek, ještě si nějaký další ukážem, nicméně, aby jsme si to nějak rychle shrnuli. Tohle jsou lionkové články, bývají v aku, vrtačkách, třeba v notebookích a podobně. Tohle je klasický olovo z auta, klasický olovo s nějaký UPSky. Tohle to je louhová baterie, takzvaná nikl-kadmiová. Tohle to jsou lionkové články. Jo? A my si dneska povíme, která z těchto technologií je nejlepší. Jo? Pak tady máme ještě další, to jsou tyhle ty články, to je LiFePO 4, to je zase kapitola sama pro sebe, taky o ní budu chvilku mluvit. Nicméně, aby jsme si to nějak shrnuli, nejlevnější z tohohle všeho, když to potřebujete pořídit jakoby hned, tak je tady tohleto olovo. Spousta lidí to sežene zadarmo, jo, vemte si, v těch servisech se to nechá sehnat, ve výkupnách se to nechá sehnat a podobně. Soused vám to dá, že už mu to nenastartuje a přitom na tu fotovoltaiku levnou by to ještě mohlo stačit. Tohleto se nechá sehnat taky zadarmo, já tady mám krabici poměrně velkou, těle článku taky byly gratis, v podstatě všechny by měly být ještě nějakým způsobem funkční. Ten, kdo mi to posílal, tak je dokonce měřil, tady vidíme, kolik to mělo kapacitu. Tyhle ty se nechají sehnat už za nějaký peníze, občas taky něco zadarmo, ale na tu fotovoltaiku jako nejsou dobrý, protože jsou malý, mají malou kapacitu, řekneme si chvilku proč. Tady ty články se nechají sehnat taky gratis, jinak obecně ze všech těch baterek, které tady mám, tak tyhle ty jsou nejdražší, když byste je kupovali nový. Jo, tohle to je ta lionková technologie, to jsou články z nějakých tabletů a podobně. A já bych vám chtěl dneska vysvětlit jednotlivý rozdíly mezi těma všema věcma. Takže když si to shrneme, olovo nejlevnější, ale má velkou váhu, můžete použít zhruba 30% kapacity u běžného tady tohohle olova. Potom máme i to trakční olovo, já vám ukážu, jak vypadá. Takhle vypadá trakční baterie, která se používá už do vysokořezního vozíku. Tahle tam má kapacitu 200 Ah, jestli se nepletu. Je to tak, jo, mělo by to být tady dvoustovečka, je tam vidět. Takže tohle je 24V systém, za stolitý energie v tom taky není, jo. Ale má určitý výhody, nevýhody, má poměrně velkou životnost oproti tomu olovu z toho auta. To vůbec není špatný právě co se týče životnosti, s tím, že vy vlastně asi neucyklujete, to dřív vám ta baterka umře na stáří, že se ty články začnou hodně rozpadat, ale bude vám fungovat poměrně dlouhou dobu. Nevýhoda je, že je obrovsky těžká, tohle to má 200 kg a jsou taky poměrně drahý, když jdete kupovat nový. Tyhle ty baterky, o kterých jsem mluvil, to jsou ty louhovky, ty mají obrovskou váhu, jo, jsou asi nejtěžší, co se týče výkonu, jo, to znamená, že mají poměrně malou hustotu energie na tu váhu, ale mají obrovskou životnost, dokážou vydržet prostě desítky let. Jediné, co je důležité, tak je, aby měli pořád vodu, jo, tady vidíte min-max, tam se prostě dolivá voda, taky jsem už nějaký videa dělal. A normálně se nechají sehnat i zadarmo, jo, občas někde zdrák, nebo zase v nějaký výkupně, nebo ve sběrňáku, tam se nechají pořídit. Když narazíte na někoho rozumného, nebo máte třeba známý někde u těch drah, když oni je mění, jsou poměrně jakoby dobrý v tom, že jim nevadí mráz, jo, což je velký plus. Nevadí mráz ani této baterce, když je vybitá, teda nabitá. Když je vybitá, tak už jí ten mráz taky vadí. Jo. Tyhle ty lionky, LiFePOčka, i tyhle ty lionky mají ten problém, že jim prostě vadí mráz. To znamená, že v tom mrazu vy nemůžete provozovat, respektive oni to asi nějakou dobu vydrží, ale pak se nemůžou hodně nabíjet, hodně vybíjet, prostě není to dobrý. Jo, mráz jim opravdu nesvědčí. Zpátky k těm letem. Tyhle ty se nechají vybíjet na 100%, to znamená, že prostě, když máte nabitou na 100%, můžete ji vybít na nulu, ta baterka pořád bude fungovat. Nevadí, když na té nule zůstane klidně celou zimu vybita. Jo, nic jí to neudělá, vevnitř nic nerozpadne. Nevýhoda je právě, že je těžká, je tam samovybíjení, to znamená, když nabíjíte tady tuhle tu louhovku, tak při tom nabíjení se vám 20, možná i 30% energie prostě ztratí, jo, protože ta baterka jakoby vaří, dělají se v tom bublinky a samozřejmě to vaření je ztráta té energie, jo, samozřejmě jak vaří, tak se z toho uvolňuje vodík, takže musíte to mít někde, kde se větrá, to je podobný problém, jako u těle z těch se zase uvolňují jiné látky při tom nabíjení, jo, takže ty baterkárny by měly být odvětrané. Nicméně obě tyhle ty technologie jsou víceméně spolehlivý v tom, že vám normálně neschoří, nevybouknou, pokud teda máte to větrání. Když ho nemáte, to tohle dokáže vyvinout poměrně dost vodíku a když nemáte větránou, přijde jiskra, máte po baráku. Takže
to není špatný. Super je v tom, že mají velký proudy, respektive jakoby zvládnou velký proudy, že jim nevadí. Jo, oproti tomuhle, tady tyhle ty klasické olověné baterky, když máte třeba 60 Ah kapacitu, to znamená, že byste ji měli nabíjet desetinou proudu, jo, to znamená desetinu kapacity teda, takže 6 Ah by se tato baterka měla nabíjet. Pokud do ní pustíte 60, tak ona to chvíli vydrží, ale zevnitř se začne rozpadat a zlikviduje se. Tady do toho, když pustíte 100 Ah, tato baterka je označení 120P, to znamená, že má 120 Ah kapacitu, jako nová z výroby, tak prostě, když do ní 100 Ah pustíte, nebo je berete, tak jí to nevadí. Týhle tý prostě to vadí. Tu nemůžete nabíjet velkýma proudama a nemůžete ji ani vybíjet velkýma proudama dlouhodobě. Jo, ona má třeba tady napsaná nějaký 590 Ah, že zvládne při tom startování, ale když to budete dělat dlouho, pevně se ty články rozpadnou a je to pryč. Teď, když se koukneme tady na tyhle ty lionky, tak tyhle ty holky sami o sobě vidíte, tady jich mám 10 balíčků a využitelnou kapacitu má tenhle ten malý balíček jako tady ta baterka. Jo, protože jsem říkal, tady můžete využít třeba 30% kapacity, tady můžete využít 100%. Jo, vidíme, že tohle má nějakých 25, musíte mít 26 W, tenhle ten jeden pack. Jo, tady ta celá baterka má sice kapacitu nějakých 720 W, ale abyste využili 30%, tak jste nějakých 200, 216, 15, takhle nějak. Takže vidíte, že tady z tohohle malého lumpa dostanete víc energie, než tady z celé této velké baterky. To je právě obrovská výhoda. Je to proto, že ty lionky mají prostě velkou hustotu energie uloženou v sobě. Nevýhoda samozřejmě, můžou hořet. Jo, vidíte, každý tenhle ten pak má v sobě tady takovouhle elektroniku, to je zhruba něco takovýhleho. To vám vlastně hlídá to, aby se ty články jednotlivý nevybíjely moc, nepřebíjely moc, jo, a hlídá to napětí. Tohle to je třeba z toho notebooku nějakýho, jo, taky vidíte, tam ta elektronika. To je i velká nevýhoda u těch baterek skládaných, jo, dost solárníků to dřív dalo, že si tyhle ty baterky někde sehnalo, poskládalo se to do peku a nějakým způsobem to používalo a potom, když se jim tam právě rozbilo něco, nebo jeden ten článek odešel, začal se nafukovat, mohl začít hořet a tyhle ty baterky v podstatě hoří nejlíp. Jo? Dělal jsem taky video, vidíte, když tak se na to můžete podívat, je tam krásně vidět, že to rozbalí, tak to litium prostě začne hořet jako blázen. To samý tady to, jo, to litium taky hoří. Oproti tomu jsou tady ty Lifé poučka, ty mají ještě vyšší kapacitu, co se týče té hustoty, takže ty články jsou jakoby nejlepší v tom teď, že jsou lehoučký, jo, tohle to má někde já nevím 5 kg. Mají velkou kapacitu, co se týče té energie. Jestli se nepletu, tak tenhle ten jeden článek má kapacitu nějakých téměř 200 Ah. To znamená, že jste tam na nějakých 600 W, jo, v jednom tom článku. Takže když vezmete tady tuhle tu baterku, tak to už vám stačí na celý barák. Jo, to je asi 10 kW, prostě úplně paráda. Takže to je velká výhoda. Tyhle ty baterky musí být taky hlídaný, musí mít BMSku, která tam jednotlivý články sleduje napětí, podle toho upravuje nějaký nabíjecí, vybíjecí proudy, samozřejmě odpojí to nabíjení, vybíjení, že jsou ty články plný. A co je další poměrně důležitá věc, tak se hlavně musí hlídat právě proto, aby se ty jednotlivé články nepřebíjely, nevybíjely. Tady vidíte, jsou takové bezpečnostní ventily, ono, když se tam v něm něco stane, tak tady začne utíkat takový kouš. Vylezou z toho taky různý plyny, které potom můžou taky bouchnout v nějaký koncentraci a můžou se tam barát se zemí. Jo, těch případů už několik bylo, takže na to velký pozor. Jo, zpátky k těmhletěm. Aby jsme si řekli nějaký čísla, jo, tady máte nominální napětí 1,2 V, to znamená, že když chcete poskládat 12-voltovou baterku, zhruba takovouhle, tak jich musíte mít 10. Jo, používají se fakt ve vlakách, v armádě, v nemocnicích, právě proto, že toho dost vydrží a hlavně mají desítky let, co zvládnou jako fungovat. Jo, maximálně se tam vymění louh, udělá se repase, mluvil jsem o tom v jiném videu. Nehoří, mají teda hodně velkou tu váhu, dají se použít na 100% kapacity, nevadí mráz, samozřejmě mají nějaké samovybíjení a jsou teda fakt hodně drahý a nevadí jim, když jsou vybitý na nulu. Oproti tomu tady to olovo nebo i klasický trakční olovo, co se prodává jako ty trakční olověné baterky, tak tam je životnost prostě poměrně nízká. Jo, když tuhle tu baterku budete vybíjet prostě o víc než o 30%, tak vám vydrží možná 100 cyklů, pak se vevnitř rozpadne a ta trakční baterka udělá v podstatě to samý. Oproti tomu ta velká trakční, co jsem vám před chvilkou ukazoval, ta teda vydrží víc. Ta jako není špatná, nevýhodu má právě v tom, že se tam musí taky dolejvat voda, protože když se nabíjí, taky se vaří, takže se ta voda uvolňuje taky do vodíku, zase se to musí větrat a zase o nějakou část energie přijdete.
Tady s tím nepřijdete téměř o žádnou energii, jo, tam se vám něco ztratí maximálně při nějakým tom převodu těch napětí a podobně. A netrpí na sebe vybíjení tyhle ty články, jo, prostě tyhle ty tady leží třeba, já nevím, 5 let a pořád jsou nabitý. Oproti tomu tohle, když necháte 5 let, tak to bude vybitý tohle toto samý. Jo, prostě tady u těch baterek se snad uvádělo, že se ztratí až 1% kapacity denně, klidně. Jo, může, takže za nějaký 100 dní ta baterka může být vybitá. A když je vybitá dlouhodobě, tak začne do něj sulfatovat a rozpadnou se vám tam ty články, prostě nebo ne rozpadnou, ale oni zarostou jakoby nějakou tou sírou, která se tam začne srážet na těch aktivních plochách a potom už to nefunguje. Tady tyhle ty články, těm teda to samovybíjení nehrozí, to jsem říkal, ale vadí jim nejvíc to, zaprý, když jsou provozovaní v tom mrazu, v těch blbých teplotách, a potom jim vadí to, když jsou dlouhodobě vybitý. Jo? Samozřejmě by se taky nemuseli vybít až do nuly, ideálně je provozovat od nějakých 80 do 20% kapacity, víc už by se vybíjet neměli. Ty Life poučka jsou na tom poměrně podobně. Cenově teda tyhle ty baterky teď začínají být zajímavý, respektive ty Lionky už tolik ne, jo? To už je taková přežitá technologie právě protože to hoří, ale teď začínají ty Life poučka, který ta cena padá, používají se hlavně už i v autech, když se používali i tyhle ty. Jak mám třeba toho Bavoráka, tak tam jsou taky Lionkové baterky a tam byla dokonce životnost plánována od výrobce prý až na 30 let, jo? To jsem teda zvědavý, jestli takhle dlouho to vydrží. Tak, ty Lionky jinak mají zvládnout zhruba 1000 cyklů, možná pár tisíc cyklů, ty Life poučka, ty nejlepší by měly zvládnout až 10 000 cyklů. Jo? Takže když si to spočítáte, kolik v tom je energie a kolik to co stojí, tak jakoby nejlíp z tohohle všeho, pokud tohle neseženete zadarmo a tohle nemáte zadarmo, tak vycházejí ty Life poučka. Jo, prostě, když je seženete, dneska už ty ceny fakt nejsou špatný, nechají se sehnat právě i občas třeba od někoho o hodně levnic, tak prostě je můžete používat dlouhý leta a bude vám ten barák na to fungovat. Pokud je nemáte, nebo se vám nechce investovat, můžete si hrát s tímhletím, ale to nikomu nedoporučuji, opravdu tomuhle se vyhněte, protože tudy cesta nevede, proto taky vidíte, máme tady zaprášený, prostě se to tu válí, občas s tím něco vymýšlím, ale je s tím zbytečně práce, jo, těch článků je hodně, mají malou kapacitu, jeden tenhle ten článek má kapacitu nějakých 7,4 W, jo, když mají kapacitu 2 Ampere hodiny, tak prostě 7,4 W, to má v sobě energie. To si vemte, že tato potvora má v sobě nějakých 140 W, jo, tak když srovnáte ten rozdíl velikostní, tak vidíte, že tyhle jsou jakoby na tom líp, ale prostě jsou nebezpeční v tom hoření. Tak doufám, že jsem to takhle nějak shrnul, že to nejsou úplně nesmysly, že jsem se v tom nezamotal, já jsem si tady k tomu psal i nějaký poznámky. Co jsem ještě asi zapomněl, tak tyhle ty baterky normálně neodevzdáte, respektive neprodáte, protože je nikdo nevykupuje, to se bude jako nebezpečný odpad, protože v tom je kadmium, což je těžký kov, který se usazuje v těle, takže to je blbý, prostě, ale na druhou stranu, že seženete, můžete mít na celý život. Já jich tady mám hodně, teď právě přemýšlím, když budu dávat ty Life poučka, tak jestli si je nechám a nebo je pošlu někomu dalšímu, bych mu dělali radost. Výhoda u těchto všech olověných i těch tračních olověných je ta, že když vám ta baterka dožije, tak ji odvezete do sběru a zase se vám ty peníze nějaký vrátí. To znamená, že když ji seženete právě třeba jenom za cenu toho olova, který je nějakých 15-17 korun za kilo, tak je můžete nějakou dobu používat a potom je prodáte a vlastně ty peníze o ně o žádný nepřijdete. Jo, když tyhle seženete gratis, to je úplně ideální. No a tyhle tedy seženete za levno, tak se taky úplně v klidu nechají potom provozovat. Jo, mě tady těhle těch 10 kW, co tady mám, tak mě to vyšlo na nějakých, jestli se nepletu, 16 tisíc, jeden ten článek byl za 1000 korun a mám jich tady 16. Takže myslím si, že za jeden rok tuhle tu baterku budu mít splacenou. Teď mi k ní přišly už i nějaké věci, takže brzo ji budeme montovat a ukážeme si, jak bude šlapat. Takže takhle takový rychlý shrnutí, jestli někomu můžu poradit, pokud nechcete investovat a máte zdroj na tyhle, vemte louhovky, pokud chcete mít kvalitní, dobrý systém, vemte Life po 4. Jo, Lionky, na ty se vykašlete a olovo, když se ženete to trakční z toho vozejku, tak je to taky dobrý, že máte třeba zadáčo nebo za tu cenu toho olova, ale pokud ne, tak se olovu úplně vyhněte a běžte do toho Life poučka. Díky, že koukáte a mějte se.